Dobrý den, vítejte u vysílání 9. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. V blízké době plánuje město Hlinsko projekt výstavby chodníků na ulici Rváčovská směrem od železničního přejezdu. Na podrobnosti se ptáme starosty Miroslava Krčila. Stojíme na Rváčovské ulici, chystá se tady chodník, odkud a kam povede? Chodník by měl vést od vlastně železniční tratě, od přejezdů až nahoru po odbočku v podstatě k firmě Fans, neboli taková ta propojka, jak je tady z Rváčovské na Srní. Měl by vést při pohledu z Hlinska, tak po levé straně. V jaké fázi nyní je? Tak v současné době my máme hotové de facto projekční práce, ale v tuto chvíli ještě probíhají jednání o koordinaci této stavby, která na první pohled sice se zdá jako jednoduchá, ale je mimořádně složitá, protože tady koordinujeme stavbu nebo spíš přeložku vedení s ČEZem, koordinujeme tady postup při přeložení vodovodu, když už tady budou ty práce probíhat, tak chceme, aby tady byla jakási komplexnost v tomto směru a samozřejmě připravujeme i smlouvu se správou a údržbou silnic Pardubického kraje, protože v tuto chvíli je tady po té levé straně při pohledu z Hlinska, tak je tady příkop, je tady nějakým způsobem odváděna dešťová voda i vody ze silnice a my chceme vlastně skoordinovat celou tuhletu záležitost. A právě odvod dešťových vod je takový trošku oříšek, tak my jsme tady museli navrhnout, nebo projektant musel navrhnout výstavbu vsakovací galerie v podstatě v tom prostoru před tratí, před vedle toho železničního přejezdu na té louce. A těch vlivů tady je celá řada. Bohužel ten projekt je složitý a jeho příprava se táhne poměrně dlouho. Kdy počítáte, že se začne s prvními pracemi? Víte, já osobně, protože ten projekt v podstatě jsme začali připravovat někdy v roce 2017, byl už v nějaké fázi přípravy v roce 2018 a já osobně jsem si myslel, že třeba už v letošním roce nebo v tom předchozím už budeme schopni aspoň část těch prací realizovat, ale jak jsem předeslal, ten projekt je natolik složitý na koordinaci se vším tím ostatním, tak uvidíme, já nechci nic moc slibovat, ale určitě se budeme snažit tuto stavbu neodkládat a realizovat ji co nejdříve. Mě osobně samotného mrzí, že se tak dlouho táhne, ale bohužel do toho vstupuje spousta vlivů. Proč se snažíte, aby byl projekt zahájen co nejdřív? No, snažíme se proto, protože vnímáme tady ten prostor jako z pohledu bezpečnosti, že je potřeba ho řešit. Takže to je ten hlavní motiv. Je to bezpečnost a potom je to samozřejmě i návaznost v tom druhém sledu, třeba na propojení do Rváčova. Máme dneska studii takovou rozšířenou na cyklostezku do Rváčova. Ale ten prvotní náš jakoby záměr je samozřejmě bezpečnost. Letošní zima s výraznými změnami teplot dala silnicím pořádně zabrat a především kvůli bezpečnosti se brzy začne s jejich opravami. Stojíme u jedné z nejpoškozenějších komunikací v intravilánu města Hlinska. Už se začalo s opravami? V některých případech samozřejmě ano. V tomto konkrétním případě, což je ulice Družstevní podél mateřské školy budovatelů směrem vlastně k teplárně, dál do sídliště, tak opravdu ta komunikace je ve velmi špatném stavu dlouhodobě. Tady jsme minulý týden v podstatě udělali jenom ty nejnutnější opravy těch největších poškození, ale tady počítáme s tím, že se letos udělá taková větší plošná oprava. Nicméně my pak plánujeme tady to celou tu revitalizaci prostoru mezi sídlištěm a teplárnou, takže chceme tu opravu udělat tak, abychom mohli pak pokračovat v těch pracích. Ale samozřejmě chápeme
protože tu opravu plánujeme začít na příští rok, nebo tu revitalizaci, tak nemůžeme tady nechat rok nebo více než rok ještě více tu silnici rozbít, ono snad už to ani nejde, ale nicméně i takhle opravy, které provádíme, tak jsou poměrně samozřejmě nákladné a musíme vážit i tu ekonomickou stránku věci. Kterých ulic se budou dál týkat? Tak v tuto chvíli jsme udělali ty nejnutnější opravy tady na té družstevní, pak samozřejmě dál kolem směrem na Penny, tam k Penny, tak tam jsou taky samozřejmě ta poškození poměrně masivní. Pak když se podíváte do města, třeba ulice Hálkova, tak ta je taky ve velmi špatném stavu. Samozřejmě my bychom těch ulic tady našli ve městě stále ještě dost, i když jsme už jich řadu opravili za poslední roky, ale mně to připadá, že je to tak trošku nekonečný příběh. Nicméně jdeme postupně, jdeme po částech, jednak podle toho, jak jsou poškozeny samozřejmě a nepochybně i podle toho, jak nám dovolují naše možnosti finanční. Ty taky samozřejmě nejsou bezedné, ale snažíme se, abychom to postupně zlepšovali. Kdy začne první z úplných oprav silnic v Hlinsku? Tak jak už ve vašem vysílání několikrát zaznělo, tak my máme i na letošek naplánovaný rekonstrukce některých ulic celkově, to znamená jak povrch komunikace, tak samozřejmě chodníky. To se týká například ulice Máchova mezi ulicí Tausigovou a Karlovou, tak tam vlastně to je první, kterou máme, kde máme udělané výběrové řízení, kterou jsme teď vysoutěžili, takže probíhá standardní proces kontroly nabídky, půjde to do rady města a následně pak samozřejmě do realizace. V tuto chvíli probíhá výběrové řízení i na další ulice, což je Kavánova Erbenova. To je takový taky docela velký úsek a frekventovaný. Takže ty kroky podnikáme, jenom bych chtěl požádat samozřejmě o trpělivost, jdeme postupně. Základní škola Ležáků nabízí pro příští školní rok studium v přípravné třídě. Děti si v ní zvyknou na školní prostředí, ve kterém se vzdělávací činnosti střídají se společenskými hrami. Bude tu dost prostoru pro individuální péči o každé dítě a žáčci se zdokonalí ve správné výslovnosti pod dohledem logopedické asistentky. Jaká je hlavní výhoda přípravné třídy? Pomůže dětem v začlenění do učebního procesu v první třídě? Tak to začlenění dětem vlastně pomůže takový jakoby plynulejší, pozvolnější přechod v té přípravné třídě z toho světa předškoláčka, z toho hravého světa do té zodpovědnější role školáka, kdy už je samostatnější, zodpovědnější. Velkou výhodou je nízký počet dětí v té přípravné třídě. Paní učitelka tam bude mít maximálně 15 dětí a také bude moct pořádně do hloubky poznat a vlastně zaměřit se u každého na tu oblast, kterou ještě potřebuje posílit nebo rozvinout. A pro které děti je třída určena, co se v ní naučí? Je vlastně přednostně určena pro děti s odkladem školní docházky v příštím školním roce, které z nějakého důvodu, v nějaké dílčí oblasti ještě nejsou zralé nebo připravené na vstup do školy. Jsou to například děti s vadami řeči, s obtížnějším udržením pozornosti, fyzicky drobnější děti, které by potom byly unavitelnější, méně odolné vůči zátěži, anebo vlastně emočně nezralé děti, které potřebují ještě větší citovou oporu. A jakým dalším potížím může ta třída předcházet? Může vlastně předcházet pocitům neúspěchu, selhávání, nízkého sebevědomí a hlavně nízké motivaci k dalšímu vzdělávání. Říká se, že vlastně to, jak zažijí děti svoji první třídu, to je ovlivní jejich postoj ke vzdělávání na dlouhých třeba 8 dalších let. Takže pokud se ty děti cítí dobře a už šikovné a sebevědomé v té třídě, tak je předpoklad, že je bude bavit studovat dál. A paní učitelka vlastně jim pomůže rozvinout ty oblasti, které potom se jim v první třídě budou hodit. To znamená grafomotoriku, pozornost, jazykové a komunikační dovednosti a to všechno potom zúročí při tom učení se psát, číst a počítat. Je taky taková zkušenost s přípravnými třídami, že pomáhají i dětem, které mají dispozice k vývojovým poruchám učení, tedy k dyslexii, dysgrafii, dyskalkulii.
A vlastně tyto potíže se potom po té přípravné třídě, kdy je ta pomoc velmi intenzivní, zacílená, tak se projeví v menší míře a jsou také daleko dříve a lépe překonávány dětmi. V jakých dalších oblastech může přípravná třída děti rozvíjet? Pomůže jim k větší samostatnosti. Děti si budou určitě ukládat své pomůcky na místo, takže se zorientují ve třídě, naučí se orientovat na tabuli, v knihách. Určitě se naučí větší zodpovědnosti za sebe a za svoji práci. V tom malém počtu dětí je také možné více jako podpořit zdravé vztahy a zdravé interakce, hezké chování k sobě navzájem a zároveň v tom malém počtu je možné, aby se dítě učilo zdravě se i prosadit. V mnoha městech naší republiky už jsou tyto přípravné třídy zavedeny, už pracují několikátým rokem. V čem je jejich přínos nebo jaké jsou zkušenosti tady z té práce? Takže ty zkušenosti jsou opravdu kladné ze strany učitelů i rodičů, kladně hodnocené. Děti se snáze pak adaptují na tu první třídu, jsou sebevědomější, spokojenější, a lépe překonávají i nějaké dílčí problémy a to i vzhledem, nebo i díky tomu, že vlastně paní učitelka během té přípravné třídy bude sledovat pokroky dětí a to, co jim v nich pomáhá a bude dávat nějaká následná doporučení rodičům. Mohl byste nám přiblížit vzdělávací program v přípravné třídě, co je jeho hlavním cílem? Vzdělávací program přípravné třídy je zpracován podle rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, teda podle dokumentu, na základě kterého se vzdělávají děti v mateřské škole. Nicméně přidanou hodnotou samotné přípravné třídy nebo hlavním cílem je dosáhnout toho, aby děti po přípravné třídě získali dostatečnou zdatnost, aby si osvojili, po případě upevnili již osvojené sociokulturní hygienické návyky, aby získali všechny předpoklady, které jsou kladeny na předškoláky. S tím, že v rámci přípravné třídy si děti osvojují především komunikační dovednosti, osvojují si jazykové dovednosti, základy matematické gramotnosti, k tomu přípravná třída využívá celou řadu metod a forem, které děti posouvají a pozitivně motivují. Příkladem toho jsou organizované činnosti, jako jsou třeba hry, nebo besedy, po případě to jsou tematické vycházky, jsou to aktivity zaměřené do oblasti pohybu, umění, to znamená výtvarné aktivity a dále se v podstatě u dětí posiluje jejich sociální kompetence a to v tom smyslu, že děti mají možnost přicházet do kontaktu se svými staršími spolužáky v rámci tříd, které jsou na prvním stupni. Jak bude vypadat takový běžný školní den? Čemu se budete věnovat? Smyslem té přípravné třídy je ukázat dětem nebo vhodnou formou je seznámit vůbec s organizací toho vzdělávání na základní škole. Děti si v rámci té přípravné třídy vyzkouší práci s pracovními sešity, pracovními listy, učí se, jak správně držet tužku, osvojují si to, co je třeba a co by měl mít každý předškolák osvojené předtím, než nastoupí do školy. Kolik hodin bude vyučování trvat? Vyučování v přípravné třídě je shodné s vyučováním v první třídě, to znamená, je to 20 hodin týdně. Bude mít paní učitelka na každé z dětí dost času? Výhodou přípravné třídy je nižší počet dětí ve třídě, který je stanoven vyhláškou v rozmezí od 10 do 15 dětí. Takže díky tomu počtu právě ta paní učitelka v té třídě bude mít prostor pro ten individuální přístup ke každému právě z těch dětí. Budou děti dostávat známky, aby měli rodiče nějakou zpětnou vazbu? Rok, který děti stráví v přípravné třídě, se nezapočítává do plnění povinné školní docházky. To znamená, ani to známkování není součástí té přípravné třídy. V rámci té přípravné třídy se uplatňuje především pozitivní motivace.
Jediné, co děti obdrží na konci roku, je osvědčení o tom, že přípravnou třídu absolvovali, kde paní učitelka zaznamená jejich posun, jejich předpoklady, jakým způsobem s tím dítětem pracovat a na co se zaměřit. Budou moci děti chodit na obědy a do školní družiny? V rámci přípravné třídy je určitě pro děti možnost využívat školní jídelnu. Ve spolupráci s jídelnou bude zajištěn nejenom oběd, ale i dopolední svačina, stejně tak, jak tomu byly děti zvyklé v mateřské škole. Co se týká školní družiny, tak samozřejmě i školní družina je pro děti v přípravné třídě k dispozici. Zájemci budou moci využívat jak ranní, tak i odpolední družinu, přičemž ta ranní družina začíná ráno ve 6:45. A po ukončení vyučování děti, které budou do družiny, tak v ní mohou být do 16:30. Co se týká školní družiny, tak samozřejmě budou moci využívat i veškeré kroužky, které školní družina nabízí. To znamená, ať už to jsou pohybový kroužek, výtvarný kroužek, keramická dílna, která je součástí vybavení školní družiny, divadelní kroužek a tak dále. Jak mají rodiče postupovat, pokud budou chtít přihlásit své dítě do přípravné třídy? Přípravná třída je určena pro děti, které dosáhnou 5. roku věku, po případě pro předškoláky, kterým školské poradenské zařízení doporučí odklad. Pro obě ty skupiny dětí platí stejně to, že vzdělávání v přípravné třídě jim musí doporučit školské poradenské zařízení. A jak postupovat? Aktuálně je třeba do konce března kontaktovat školu nebo další kontakty, které jsou uvedeny na webových stránkách, a sdělit zájem o tu přípravnou třídu. A na konci března, pokud uvidíme, že ten zájem je ze stran rodičů dostatečný, tak potom hnedka první týden v dubnu se na webových stránkách objeví informace o termínu schůzky s těmito zájemci, kdy budou mít už konkrétní informace o tom, jak vyplnit přihlášku, co je součástí přihlášky. Takže teďka aktuálně je to do konce března dát informaci o tom, že ten zájem o to vzdělávání v přípravné třídě je. Pojďte se spolu s námi podívat na nově zrekonstruované učebny základní školy Reslova, které vám představí paní učitelky spolu s panem ředitelem. Dobrý den, vítáme vás u nás v základní škole Reslova Hlinsko. Rádi bychom vám ukázali naše výukové prostory, především odborných učeben, které jsme za poslední 4 roky rekonstruovali a připravili našim žákům podmínky pro kvalitní výuku. Rekonstrukce odborné učebny fyziky a informatiky byla dokončena na konci roku 2020. Učebně je celkem 28 míst vybavených počítači, které žáci mohou využívat nejenom v hodinách informatiky, ale také v hodinách fyziky. V rámci výuky fyziky mohou žáci individuálně provádět pokusy a sestavovat elektrické obvody s využitím elektrického napětí 12 a 24 V. Vzhledem ke své velikosti je možné učebnu používat i jako přednáškovou místnost pro více účastníků. Právě se nacházíme v jazykové učebně, která slouží žákům naší školy již několik let k výuce cizích jazyků. U nás ve škole je to zejména anglický jazyk a německý jazyk. Tato učebna je velmi oblíbená nejen mezi žáky, ale i mezi učiteli, protože umožňuje využívat nové postupy a nové metody, které by v běžné učebně nebyly možné. U nás třeba se používá především pro výuku čtení a překladu textů, kdy žáci mohou číst všichni ten text najednou a vyučující si je kontroluje individuálně. Dále velice často učebnu používáme pro skupinovou práci, kdy žáci jsou vzájemně propojeni do dvojic či trojic nebo do větších skupin a vyučující se může toto nastavení libovolně měnit. Tím pádem odpadá takovéto časově náročné pobíhání po třídě a přesuny mezi lavicemi. Žáci se tedy mohou plně soustředit na svoji práci. Velice často používáme tuto učebnu také k poslechům, nejenom rozhovorů, písniček, ale i různých nahrávek z médií, protože signál je velice čistý, tedy bez postranních zvuků a šumů a tím pádem ve velmi vysoké kvalitě. Tato učebna je velmi hojně využívaná a snažíme se, aby každá třída alespoň jednou týdně mohla pracovat v této učebně. Navíc sem chodí i žáci z vyšších ročníků na výuku anglické konverzace
a právě tady máme některé projektové práce, které žáci v těchto hodinách vyrobili. A tak já bych vás ráda přivítala v kuchyňce naší školy. To je místnost, která byla rekonstruovaná před 2 lety a byla vybavena novými spotřebiči a novými kuchyňskými skřínkami. V této místnosti se nacházejí 3 pracovní místa, na kterých mohou pracovat tady malé skupinky žáků a mohou vyzkoušet prostě vše, co jim k dispozici. Tato místnost slouží nejen převážně k výuce vaření, ale také představám nějakých preventivních aktivit. Třeba bych zmínila zdravou pětku, kde se děti učí zásadám správné výživy, zdravé výživy a správného stolování. No a také bych chtěla říct, že za tímto účelem jsme pořídili do kuchyňky 2 zcela nové velké sady porcelánového jídelního a kávového servisu. A kromě těchto preventivních aktivit sem děti rádi zavítají i třeba při projektových dnech, a to nejen děti z 2. stupně, ale i z 1. a se svými učiteli, s paními učitelkami. Zde například o Vánocích pečou cukroví nebo připravují nějaký vánoční čaj. A myslím, že nedávno jsme také zakoupili nový smoothie maker, takže děti baví připravovat lahodný nápoj ze zmixovaného ovoce a zeleniny. Nyní jsme přišli do školní dílny. Dílna nám slouží 5 let, kdy proběhla zásadní rekonstrukce. Byla to z prostředků Evropské unie a našeho zřizovatele. Rozmýšleli jsme se, jestli tak velkou investici máme dělat do oboru, který byl trošku ve školách zapomínán, ale my jsme se rozhodli, že dílny budeme vyučovat nadále, nepřestali jsme a s odstupem času mohu říct, že se vyplatilo. Dílny děti velmi baví. Musím říct, že děvčata i chlapci dosahují poměrně velkých úspěchů a jejich zájem dosvědčuje i to, že máme řemeslné kroužky a děti na ně velmi rády chodí. Vyrábí z polotovaru, které jim zajišťujeme. Nejsme zastánci toho, že by jenom skládali, lepili dohromady, ale jsme schopni v našich podmínkách jim připravit polotovary, ze kterých vyrábějí výrobky a ty si potom mohou i odnášet domů. Závěrem bych chtěl říct, že v současné době se nejvíce těšíme na naše žáky, aby se do školy už vrátili, protože každá škola bez dětí je velmi smutná. No a samozřejmě se těšíme na podzim letošního roku, kdy má být otevřena nová sportovní hala, která významným způsobem přispěje ke zkvalitnění výuky v naší škole. Prosinec prožili klienti domova seniorů Drachtinka ve znamení očekávání Vánoc. Vlídnou atmosféru potrhovala vůně vanilky a i na Štědrý večer vládla slavnostní nálada. Obyvatelé Drachtinky si těchto vzácných chvil plných porozumění a přátelství vážili o to víc, možná právě proto, že loňský podzim byl pro všechny náročný. Přestože se nemohli lidé setkávat, nemohli probíhat adventní koncerty ani mše, zprostředkovali zaměstnanci domova vánoční atmosféru klientům jinými způsoby. Od divadla Slunečnice byl zakoupen krásný vánoční recitál a domov obdržel vánoční pásma od dětí, které běžně v tomto období chodí do domova dělat radost. Kulturní pořady zaměstnanci pouštěli klientům v malých skupinkách a těm, kteří se nechtěli účastnit společného setkání, byly pořady pouštěny přímo na pokojích. Vánoční atmosféra byla umocněna vůní pečeného cukroví, které si klientky domova společně s aktivizačními pracovnicemi pekly v malých skupinkách. Společně napečené cukroví pak bylo součástí štědrovečerní tabule a aktivit ve skupinkách na patrech. Umožněním testování antigenními testy na COVID se do domova konečně vrátili pan farář a paní Plíšková. Klientům se tak dostalo i důležité duchovní podpory, která probíhá od té doby stále. Obyvatelé domova seniorů Drachtinka tak konec roku strávili v duchu přátelství a vzájemného porozumění. Vánoční čas byl také umocněn plněním přání, domov se již potřetí zapojil do projektu Českého rozhlasu Ježíškova vnoučata. Dobu covidovou, která všem vzala hodně energie, nahradil čas radosti a obdarovávání. Projekt Ježíškova vnoučata si vzala pod svá křídla aktivizační pracovnice paní Miluška Štíková. Vložená přání byla během několika minut až hodin zamluvená a komunikace s dárci rychlá a bezproblémová.
Velkou radost, kterou udělal každý dárek, by určitě umocnilo společné setkání klientů s Ježíškovým vnoučetem a všichni věří, že se dočkáme doby společného popovídání a posezení u kávy. A jaké radosti si milí klienti od vnoučat přáli? Babičky z Drachtinky jsou zdatné kuchařky a velice rády pečou. V době, kdy se nemohli společně sejít, plánovali upéct tvarohové a makové buchty, ale chyběl jim mlýnek na mák. Přáním splnilo vnoučátko paní Martina, která jim darovala dokonce dva mlýnky. Klasický ruční a moderní elektrický a udělala jim tím dokonce dvojnásobnou radost. Rády by jako poděkování něco dobrého upekli. Přáním pánského klubu, který čítá 10 velmi aktivních pánů kluků, bylo ryze pánské. Dostali velikou chuť na šťavnatou upečenou kachnu. Páni ze života v přísných omezeních brzy zpamatovali, s covidem se poprali vítězně a začínají mít radost ze života. Věřili, že se najde Ježíškovo vnoučátko, které za splněné přání rádi na oslavu pozvou. Dárce pan Pilař má také velmi rád upečenou kachínku a poslal jim milý dopis a ještě jednou popřál dobrou chuť. A co si přál pěvecký sbor obyvatel Drachtinky plný elánu a nadšení s průměrným věkem 87 let, který se schází a zpívá pro radost nejen svoji, ale i ostatních? Chyběl jim jen fotoaparát, kterým by mohli zdokumentovat všechna vystoupení, zkoušky a další setkávání. Ježíškovo vnoučátko by za splněné přání rádi pozvali na vystoupení a z repertoáru nejméně 70 písniček by vybrali jeho oblíbenou. Milý dopis i s popisem historie jejího červeného fotoaparátu poslala dárkyně paní Gábinka. Jeho text naleznete v posledním čísle časopisu Drachtinka. I pan Ladislav se dočkal splnění přání. Tento životní optimista nestrácí víru v lepší budoucnost, na které se chce aktivně podílet. Potřeboval proto pomůcky na cvičení, na posílení rukou, aby byl brzy soběstačný a dokázal si sednout na lůžku nebo přesednout na vozík. Posilovací činky ho moc potěšily a nejen on, ale i všichni kolem věří, že svá předsevzetí brzy splní a bude opět plný sil. Touhu líbit se má v sobě každá žena a nezáleží na věku. Paní Eva si nechala propíchnout uši a náušnice s modrými kameny ji ladí krásně k barvě očí. Každý říká, jaký to sluší a ona se cítí ženou díky úžasnému dárku od vnoučátka. Pana Josefa, milovníka koní, který rád vzpomíná na svou milovanou kobylku, potěšil kalendář s koňmi, ve kterém poznal všechna plemena na fotografiích. S vnoučetem pana Josefa už je domluveno, že si spolu někdy zaskypují a poznají se alespoň na dálku. Paní Marie si jako malá holčička přála pod stromeček hnědého medvídka. Často se na něj chodila dívat do obchodu, kde byl vystavený ve výloze. Ježíšek ho ale nikdy nepřinesl, jen při vzpomínce na něj se paní Marie rozsvítily oči. Paní Marie od svého vnoučátka dostala nejen medvídka, ale i krásné těžítko a velmi dekorativně zabalenou kávu. Ze všech dárků měla obrovskou radost a je zajímavé, že Ježíškovo vnoučátko paní Magda pochází z Hlinska, chalupa má Věníkově a paní Marie dokonce znala jejího dědečka. Svět je malý. Další paní také Marie velice ráda luští osmisměrky a při těžké sluchové vadě je právě luštění jedna z aktivit, kde jí tento handicap nevadí. Přála by si, aby měla jejich dostatečnou zásobu a mohla se i nadále věnovat svému koníčku. Paní Marie dostala nejen osmisměrky, ale i dobroty a stírací tabulku s fixem pro lepší komunikaci. Za zmínku stojí ještě jedno splněné přání pro klienta milovníka koní. Přijel za ním pán z Herálce a dovezl kobylku a poníka, které si mohl hladit a strávit s nimi nějaký čas venku před domovem. Byl to velmi emočně silný zážitek a také velikánské překvapení, protože předem nic netušil. Obrovským a krásným splněným přáním je i dárek od domova seniorů Drachtinka všem jejím klientům. Patří totiž mezi domovy, které šly naproti rodinám a zahájili testování návštěv, aby se mohly rodiny setkávat se svými blízkými a nedocházelo tak dlouhodobému odloučení. A čerstvou novinkou v závěru reportáže je očkování klientů i zaměstnanců proti covidu, které proběhlo koncem předminulého týdne. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděno u příštího vysílání.